kráso! OK, teď jsem se lekl. Nebudu kecat. OK, můžu se tady plařit. Tak jdeme zase opět do sklepa. Samozřejmě opět do sklepa jdeme, protože prostě sklep is the best. Oh, finally, dveře tady se dají otevřít. Kam pak to se vede? Kam pak to se... Je to svoboda? Není, no. Bolí mi hlava. Proč jsem ve sklepě? Bouchla bomba už. Bez tak. Oh shit, on je den. Proč tady je všude krev? Proč? Říkám, co se stalo? Tady je všude krev. Oh. Moje... to? Dobře, tak jo. Řekněme si, co tady stalo. Jo, konečně jsem v mojím pokoji. Teďka tam ten chlápek, kdo tam byl, tak... Co? Co tady děláš? Ty nejsi mrtvej? Však jsem ti dal jet. Co? Kdo jsi? Co děláš v mém pokoji? Ty si mě stále nepamatuješ. Jsem otec mé dcery, která umřela kvůli tobě. Je to celý jenom tvoje chyba, protože jsi nepřidělal, jak se na to dávají věci prostě, jako nepřidělal si to dobře k tomu šatníku. Ty jsi mě otrávil? Tak to je proto, proč jsem se vracel do starých vzpomínek. Teď už to všechno zapadá jakoby do sebe. Mám jeden nevyřízený job. Zabít tě. A pak spadla tady ta věc. Tak jo, teď si mám vybrat. Buď to zabít ho, asi. Nebo jakoby utíct. Tak co, já nevím. Já jakoby sice jsem tu práci jakoby neudělal dobře. Nebo dost dobře. Já budu zlej a zabiju ho. Dobře, takže co se stalo? Já jsem teda řekl, sice jakoby se nedá viním za to, co jdu dělat, ale musím tě zabít. Nebo jinak strávíš jakoby zbytek tvýho života jakoby pokusem, nebo zabít mě, no, pokusem zabít mě. A on říká, co? Co to děláš? Ne! A potom tam přijde policie a říká, jste obklíčen, nebo zatčen. Teda, ne, jste obklíčeni, vylezte s rukama nad hlavou. Nebo vylez, nevím. Dobře, a pak mi teda napsalo, že to je konec, takže to vypadá, že jsem tady tu mapu dohrál. Tady je napsaný tutnet contenta. To nerozumím. Tak jo. Tady je walkthrough, tady můžeme podívat. Main antagonist in a pool of blood. Nice. The main charakter, jo. Tak jsem vypadal, aha. Dobře. Main antagonist, to je on. Monster, hallucination. Dobře. Jdeme dál. Donate money, explanation of the plot, spectator mode. Takže se na to podívám. Do not press the button, pak si to zmáčkneme. OK, tady jsou nějaký command bloky, jasně, tady to prostě jdeš na command bloky. Dobře. Command bloky. Je tady ten úplně první. Dobře, první tam. What? What? Dobře.
OK, tady hrozně moc věcí a vůbec se v tom nevyznám. Takže se jdeme udělat, že zmáčkneme to tlačítko. A to je teda konec, co dneska uděláme. Tak jo. Prostě se to nevyznám, ale musím říct, že to byla fakt pěkná mapa. Pokud někdo si už chcete zahrát, tak můžete, jmenuje se to nějak Blood něco, tak já si myslím jistý. Každopádně, do not press this button. Co si myslíte, že asi udělá? Uvidíme, co to stane. Jak kdyby to šlo, ale já jsem kreativ. Pokud jste si toho nevšimli, stejně jako já, tak do chatu to napsal smajlíka zelenýho. Jo, to je všechno. Každopádně, tohle bude pro dnešek vše teda. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak mi určitě nezapomeňte dát like, po případě odběr. Do komentářů můžete napsat klidně nějakou další mapu, kterou bych měl zahrát Minecraftovou, třeba hororovou klidně. A uvidíme se zase příště. Zatím čus!